Dobrý den, znáte Michaela Jacksona? Já si myslím, že Michaela Jacksona musí znát úplně každý. Ale fakt úplně každý, sakra. Protože je až dodnes král popu, brácho. Každopádně dneska tady máme hru s názvem Escape the Ayu Woki. Je to prostě hra, kde nás bude nahadět mrtvej Michael Jackson a bude se nás snažit zabít. Super hra, kdo ji vymyslet? Fakt děkuju, fakt super. Tak jdem na to. Tak jo, hola, já jsem Drak a dneska si zahrajeme teda další hororovou krásnou hru. Vy máte rádi hororovky, tak se prostě pustím na to, ok? Každopádně ještě budu moc rád, když hodíte like, určitě zmáčte, až tady máme co nejvíce lajků. Napište tohleto jméno anebo tyhle dva jména dolů komentářů a já vám dám srdíčko. A pokud nemáš můj merch, hned jako první odkaz dole v popisku. Jo. A pokud jste teda nový, dej odběr a hned vedle toho zmáčkni na zvoneček. Jo brácho, jdem na to, nebudeme zdržovat. Tak jo lidi, už nejspíš slyšíte hudbičku, já ji slyším taky a budu asi u tohohle videka hodně mluvit, protože já se sakra bojím těchto her, takže jdeme na to lidi, jdeme na to, nebudem se bát, ale já si myslím, že tohle je fakt hard hra, jo? Já se teda možná potichu trošku, jo, nevadí vám to, já se teda trošku potichu, já se to fakt bojím. Tak jo lidi, dáme tedy play a jdeme hrát teda, pokud slyšíte dobře v sluchátkách, tak hraje jeho písnička lidi. Ok, mám tady něco, nějaký příběh možná? Kde to jsem? Co to je za místo? Potřebuji najít cestu ven. A říkala, že má ještě tuhle krásnou baterečku. Tak jo, tak jdeme na to. Pokud slyšíte dobře, tak i tady je songa, docela dost znetvořená songa pana Michaela Jacksona. Já se to teda budu dost bát, protože tahle hra je fakt jako graficky... Wow! Tak teď jsem se posral lidi. Už to nechci hrát, já tohle nechci hrát. Oh my god, tohle nedám lidi, já tohle nedám, to je moc prostě, to je moc lidi, já nemůžu mít na sobě sluchátka. Ok, tak jo, to jsme měli teda první vylékání, já jsem se malem podělal do kalhot, doufám, že nechytnu z tohle srdeční zástavu, protože je právě teďka půlnoc a já tady hraju tuhle krásnou, hezkou hru. Kam doufám, že jsi taky lekl, editore. Tak jo, takže začínáme tohle znova a lidi, já chytnu záchvat. Já když uvidím Michaela Jacksona, já chytnu záchvat. Tak hnusný ten obličej lidi. Co jsem to zase našel za hru tohleto? To je very hard, ok. Tahle hra bude very hard, to jste si asi všimli. Ale pokud jakmile uslyšíme takovéto od Michaela Jacksona takovéto... Teď jsem to udělal dobře, ty krásno. Tak prostě musíme zdrhat, ok? Když to uslyšíme, musíme zdrhat a pokud uslyšíme tu písničku více nahlas, tu jako znetvořenou od Michaela Jacksona, tak musíme rychle zdrhat, ok? Takže jo, lidi. Takhle se zapíná flashlight, aby nás nenašel. Já jdu radši tady. Tady jdu a budu čekat na Michaela. Radši tady jdu, budu čekat na Michaela a počkám si, protože já fakt nevím, co od tohohle čekat, ok? Z téhle hry. Kamo, slyším tu hudbu a hned mi je zle z téhle hry, ok? Musím říct, že ta grafika je fajná v téhle hře, ale ten Michael Jackson je fakt těžký. Přijde tady nebo ne? Tady jsem, flashlight. Ok, ta týpka něco mluví, musím říct, že mají tady dobrý dubbing. I dubbing Michael Jacksona, jak zařve. A nebo řekne to svoje. Už je tady. Lidi, ten zvuk dělá všechno z téhle hororové hry. Kde zase tady? Oh shit, vidíte? On šel po čtyřech, viděli jste to lidi? Já se odsaď nedostanu lidi, já se odsaď prostě nedostanu. On sem furt jde? Já ale nemám zaplou flashlightu nic lidi, já se asi od toho stola nepohnu. Koukejte, on zase půjde za 3, 2, 1. Tak ne. Možná teď už je fakt pryč. Jdeme? Pryč. Já jsem myslel, že to je Michael Jackson, to byla svíce. Co tady mám sbírat? Vem to. On tu je. Schovám se za gauč. Gauč, tahle hra je mimochodem. Ty vole, on je tu. Lidi, on je tady. On nás nevidí, prosím, až nás nevidí. Viděli jste ty jeho nohy? Lidi, doufám, že jste to viděli, ale já jsem třeba mega posraný. Já vím, že to je moc tmavo, omlouvám se. Už jsem jde. Nebo nejde? Ok, jsem v pohodě. Pryč! To je nejvíc těžká. Omlouvám se za to, že teď jako moc nemluvím, jo, ale tahle hra je fakt opravdu těžká. Opravdu byl Michael Jackson takhle rychlej, jakože v normální životě? On vidí flashlightu, lidi, musíme si tady fakt dávat na flashlightu, dávat bacha. Dobré, je tady za zpátky, super. Já nevím, co mám dělat. Zdrám! Prostě zdrnu. Musíme udělat pořádný gameplay, musíme prostě jít. Já potřebuji key tady. Takže tady jsme našli asi, kde se pouští hudba, ok lidi, pokud to slyšíte, tak to je možná v druhé místnosti, ale pokud ne, tak to je tady, ok. Budeme tady tu dma. Ok, tady máme nějakou postel, to je nějaká mrtvola v té posteli. Vidíte to? Můžeme to zavřít, prosím? Dobře, zavřeli jsme to. A co je tohle?
Nice, vypli jsme to, lidi, vypli jsme to. Doufám, že to nepůjde přijít zapnout, protože to by bylo dost blbý, jo? To by jsme si dali dost. Ale myslím si, že nemusí být tak rychle, když jsme vypili hudbu, ne? Co? Co? Možná jo, možná to tak bude. Každopádně jdeme dál, protože. Wow! Zapomněl jsem vypnout rychle flashlightu, lidi. Hej, já jsem neviděl, že Michael Jackson bude takhle až takhle strašidelný, lidi. Teda to se musím napít. Dobře, uklidíme se. Tak jo, three again, dáme, okay, dáme zase three again. Okay, musíme se rychle schovat, než tu přijde ten Michael Jackson. Vypneme si flashlightu krásně. A on se za chvilku přijde, takže jo. Hlavní úkol je asi vypnout tu písničku a potom najít ještě další věci. Určitě to uděláme, už víme, kde jít, už víme, co udělat, takže tak. Ty vole, ten je hnusnej. Teď se mu dáme přímo do ksichtu. A jak nás nemůže vidět? Vemte si, když nemáme flashlightu, tak nás on nevidí, ale i tak on koukal přímo na nás ten týpek. Fuj, jak chodí po těch čtyři. Doufám, že to vidíte, doufám, že to jde vidět. V pořádku, když tak to editor zesvětlí, ale já si myslím, tahle hra je docela dost tmavá, ale. Ano. Počkáme tu ještě, protože on tu chodil jakože třeba 10krát, takže počkáme chviličku, jestli fakt odešel nebo ne. To bylo zlý. Ok lidi, já asi po tomhle videu nebudu poslouchat Michaela Jacksona, anebo právě, už je tady zas, vidíte to? Nejlepší ten zvuk. Já ho miluju, ale jako v téhle hře ho nemiluju, jako v reálu jo, ale kámo ta jeho prdelka, ta je krásná. Ty vole, běž už pryč, já se nemůžu hýbat. Ok, budu tady waitovat. Ty vole, on hned vedle mě lidi, koukejte na něho, tady je jeho říčka. Tam hraje ta jeho songa opět znetvořená. Počkám chvilku, takže 10, 9, 8, 2, 1, jdeme ven. A teď přijde. Nechtě! Zavři! Dobrý, jsme tady, vypli se hudbu, první úkol splněn, pojď, Michael. Takhle aspoň lépe slyšíme lidi. Je tu lidi, je tu. Je tu! Je v místnosti, dávejte bacha. Hej, a proč jsme se vůbec dostali do Michaelova domu? Já to vůbec nechápu, jo? Já vůbec nechápu, co děláme v Michaelova domu, jako. Ale musím říct, že tahle hra je fakt graficky. On se bugl. Dobrý. Oh, tak viděli jste ty jeho červený hnusný oči. Doufám, že takový Michael neměl. Já jsem si vždycky myslel, že je fakt král popu, že to je frajer. Jsi tu? Běž. A fuck. Počkáme tady lidi. Protože ona zna je. Už jde tu. Už jsem jde. Kudma vůbec nevím, ale už jsem jde. Už tady není. Možná byl tady jako za touhle stěnou. A nebo ne? Já potřebuji nějaký klíče, ale musíme. Oh shit, Michael, já tady nejsem. WTF? Co to teď bylo? Jde sem znova. On si čapl a kouká se přímo na nás lidi. My jsme asi šli úplně na blbý místo, protože my jsme teďkom zabugovaní přímo v něm a myslím si, že tady pobývá. Co mám teď dělat jako? Dobré, nebudu se hýbat. Počkám, jo? Jde vidět, že tahle hra ještě je asi v betě, nebo nevím, protože je dost zabugovaná. Já rozsvítím, koukejte, já rozsvítím. Ne, dobrý, už jde. Prosím, až odejde, až se to sem nevrací. Nevracej se, Michaele. Dobrý, může mít? Dobrý. Když nesvítíme flashlightou, tak to jde. Je to nějaký klíč nebo něco? Tady vidím něco? Ok, my jsme květináč lidi, my jsme byli teďka jenom květináč. Pryč. Nevím, jestli jde projet úplně tahle hra, protože jsme nenašli ani jeden klíč, zatím jsme jenom vypli hudbičku, ale já nevím, co dělat s touhle hrou lidi. Menu je tady něco jako, že třeba nastavíme nějakou instruction. Ok, co tady máme dělat lidi? Dobře lidi, kouknul jsem se teda, co máme dělat a jak jsem říkal, musíme pozbírat pár věcí a musíme prostě utíct z téhle menšny, z tohle domu, že jo? Takže zkusíme to ještě jednou naposled teda. Doufám, že teďkom na to vyjde, aspoň najdeme nějaký ty klíče, musíme jít do jiných místností teda. Každopádně, tady nejde nic otevřít lidi. Já každopádně zdrám pod stůl, protože on sem přijde, to je jasný. Takže si tady počkáme na Michaela Jacksona. Už jsem jde. Já tady nejsem. Šel pryč? Dobrý, asi je pryč, ale počkáme ještě chvilinku, protože on sem přijde znova, že? Každopádně je dobrý. Dobrý, jde do místnosti, nejde? Nejde? Ne, tady za tohle stěnou určitě. Dobrý, tak jo, je to fakt tmavá hra lidi, doufám, že to půjde vidět lidi hlavně. Že mi to nebaví, to tvoje. Kámo, odejdi už. Dobrý, on je za náma, on je v druhé místnosti lidi. Já tady čumím do stěny, já nevím, kde se schovat. Mě tato hra nebaví, ona je moc. Lidi. Proč jsi zrovna tohle vybral? Hele, jako já nevím lidi, pokud byste tady dali hodně lajků dneska, pokud byste tady dali fakt
hodně lajků, tak bych v téhle hře pokračoval, ok? Já bych tuhle hru projel. Ha, každopádně tak jo, to bylo asi pro dnešní video všechno. Já vím, je to asi možná trošku krátký, doufám, že to budeme 10 minut, když tak to prodloužíme. Ty editorta určitě nějak protáhneš, pokud toto, když tak outro dáš na minutu. Na každopádně to bylo pro dnešní hru úplně všechno. Doufám, že se vám tahle hra líbila, doufám, že byla v pohodě. Já jsem teda bál úplně moc, ok? Byl jsem totálně posraný. Pokud byste teda chtěli další díl z téhle hry, kde tuhle hru projedu, tak určitě hodně nasazejte těch lajků. Tak jo, sledujte mě určitě ještě na Instagram, protože tam dávám super krásný, hezký fotečky. Fotím se tam i nahej. Dám si srandu, jo, jenom abyste prostě klikli na ten Instagram. Samozřejmě jenom si teda follow i mě, ale editorovi i tohle videjka, teď mi hodně pomáhá, protože jsem si přetáčím, protože jdem na Geekcamp, jo. Nezapomeňte, jak přijde, budete moc dělat, já se všem dalším videem, už si dám a učit prosím. Ahoj!